Přesuneme se na zápas Brno-Plzeň. Podíváme se ještě jednou na ten vítězný gól, který dal Jan Kopic. Viktorka nakonec vyhrála 3-1 ten zápas, ve kterém prohrávala 0-1. Může tohle být třeba takový ten klíčový gól celé sezóny, třeba když přihlédneme k tomu, že minulé dva zápasy Plzeň nevyhrála a už se mohly rozevírat ty nůžky mezi Plzní a Sláví a Kopic to vlastně třeba zachránil. Dá se tak říct, že jeden moment ti ovlivní celou sezónu? Dá se to tak říct, ale já myslím, že i ten minulý zápas sice prohráli s Hradcem, ale oni měli na čem stavět, oni měli hodně šancí s tím Hradcem a takový zápasy jsou, že prostě člověk ty šance nedá, ale má se od čeho odpíchnout a kolikrát se říká, že spíš nějakou tou šmudlou se to zvrátí, tak tohle bylo jako hezčí šmudla, ale může to tak být, že to zlomí na svou stranu. Katko, zase na těch běžkách, v těch závodech, může taky jeden moment během toho závodu, kdy se ti nedaří, kdy ti to nejede, blbě ti to namazali, tak jeden moment může to jako změnit, převrátit nebo ne? Nebo tam, když ti to nejede, nebo je ti špatně? Pro ten daný závod. Pro ten daný závod. No tak, když zlomíš hůl nebo něco se ti stane, tak je to v háji, že? To ten jeden okamžik může rozhodnout určitě. Já si myslím, že naopak ty běžky jsou o tom, že ty krize jako má každej. A tam jde o to, jak ji umíš jakoby zkousnout, jak se s ní umíš poprat. A samozřejmě mnohdy je tam mnoho momentů, které rozhodují závody, ale dost často se stává, že ten závodník se znova ještě je schopen zvednout a vrátit se zpátky do nějakého dobrého tempa. Takže je tam cesta zpět. Mm-hmm. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.